To je na video. Jaro! Makej, a ti tam nenateče voda hlavně. Bacha na to. Jo, to jsou peřeje. To jsou peřeje, tyjo. Peřeje duní. Luky, zaber, Luky. Jo. Měli jste to jet asi vpravo, ale nevadí. Nebo jak z toho teď dostat tu vodu? To bude. Nemáte někdo pivo? V tuhle chvíli? Jo. To je potřeba. Já to jistím, jo? Jo, to je nejdůležitější, dobře to mít zajištěný.